Krásný a úspěšný den všem milovníkům snadno dostupných výher, které od mikrofonu pokerstrategy.com zdraví DarTrader23. Výzva Učíme se vyhrávat je nejlepším EV Plus nástrojem v českém pokrovém rybníčku, jelikož na možný zisk potřebujete investovat minimum času a šance na vylosování je díky 5 možnostem opravdu velmi vysoká. V tomto týdnu tedy rozdáváme dalších 100 dolarů, čímž navyšujeme počet rozdaných peněz na 94 000 korun. Nenechte si proto ujít šanci na snadný zisk v některém z dalších týdnů. A nyní už přejdeme k losování. 100 dolarů pro tento týden vyhrává Vlnka 1977. Výherci samozřejmě gratulujeme a už teď se těšíme na příští týden, kdy budeme ve výzvě Učíme se vyhrávat opět rozdávat spoustu peněz. Za pokerstrategy.com se tedy opět za týden těší DarTrader23.